Dobrý den, vážení přátelé. Nyní se nacházím v Praze 14 v Hloubětín v ulici Kardašovská. Asi 100 metrů od tramvajové a autobusové zastávky Lehovec. A také 800 metrů od stanice metra Hloubětín. Zde bych vám rád představil dvoupokojový byt s kuchyňským koutem. Byt je v osobním vlastnictví a nachází se v prvním patře tohoto panelového domu. Pojďme se na tento byt společně podívat. Jsem Michal Hrdina, jsem z realitní kanceláře Pohoda a zajišťuji prodej tohoto bytu. Pokud vás tento byt zaujal, rádi byste ho viděli na vlastní oči, zavolejte mi, domluvíme se na společné prohlídce, rád vám byt ukážu. Jinak, veškeré informace k tomuto bytu, jako je víc fotek, videoprohlídka, virtuální prohlídka a půdorysy, naleznete na níže uvedené webové stránce. Těším se na setkání s vámi. Jo, a pokud chcete prodat i vaši nemovitost profesionálním způsobem, dělám samostatnou stránku nemovitosti, videoprohlídku, virtuální prohlídku, záběry z dronu, tak mi zavolejte a můžeme vše osobně probrat.